Dobrý den, jsme rádi, že jste se rozhodli sledovat regionální zprávy Polar. Od 5 hodin ráno byly dnes na silnici za Odrami policejní hlídky. Právě na tomto místě, hned na výpadovce za městem, kontrolovali policisté řidiče, kteří mířili do práce. V hledáčku byl hlavně alkohol a návykové látky. Bez kontroly neprojede nikdo, tak to jednoduše funguje policejní blokáda, kterou vidíte za mnou. Hlídky jsou připraveny i na dalších místech, kdyby se chtěl někdo kontrole cíleně vyhnout. Jako je to dobré, ale co se týče té pracovní doby nebo takhle té práce, tak mělo by to být spíš v některou jinou hodinu, nebo když už teda před prací, tak dřív. No to je úžasné, konečně vím, kam mizíme daně. Platíme si z daní naši policii, tak ať se stará. Někteří mladí vůbec si to neuvědomují, co má jako tady v ruce ten volán, protože to je řízená střela jako. Jo, to taky překvapení z toho. Já to mám otázku. Doposud jsme zkontrolovali více jak 200 řidičů a můžeme říci, že jsme velice rádi, že máme pouze jeden záchyt, teda pozitivní na alkohol. Kontrolou prošli zahraniční řidiči, někteří už před fouknutím avizovali svou abstinenci. Policie ukončila dopravní kontrolu po 8 hodině raní a konečně může řidiče pochválit. Alkohol nafoukali pouze 3, a to jen do hodnoty 0,5 promile. Oproti předchozím silničním akcím je to zatím vynikající výsledek. Lukáš Zavadil, televize Polar, Odry. Lídr komunistů Josef Babka si pochvaluje dosavadní vládnutí z ČSSD na krajské úrovni a rozvod prý neplánuje. Tak by se dal stručně shrnout výsledek první společné schůzky dvou vítězných stran po volbách. Občanští demokraté jsou smířeni s opozičními lavicemi. Oranžovo-rudá koalice v Moravskoslezském kraji je na spadnutí. Vyjednávací týmy obou vítězných stran z krajských voleb ČSSD a KSČM se v úterý sešly, aby se pochválili za dosavadní společné vládnutí a upřesnili si priority pro další 4 roky. S komunistickou stranou Čech a Moravy jsme našli naprostý programový průnik s tím, že jsme neřešili nic víc než pozici hejtmana, kterou akceptuji pro sociální demokracii, a sejdeme se opětovně příští týden v pondělí po zasedání klubu zastupitelů sociální demokracie. Mezi priority, které volební program obsahuje a který je totožný s programem ČSSD, je čerpání evropských peněz, je to dopravní infrastruktura, je to zásadní postoj k privatizaci veřejných služeb, kde absolutně s tímto nesouhlasím. Sociální demokraté se sešli i s občanskými demokraty a vše nasvědčuje tomu, že i přes soulad v prioritách budou pokračovat v opoziční práci. Já si myslím, že ČSSD utvoří koalici s KSČM. A ta opoziční role, kterou můžeme v zastupitelstvu hrát, tu já nepovažuji za méně důležitou. Naopak si myslím, že kvalitní opoziční práce může být pro rozvoj Moravskoslezského kraje také velmi důležitá. ČSSD se chce setkat i s křesťanskými demokraty a nezávislými. Je ale téměř jisté, že tyto menší strany také půjdou do opozice. Tomáš Kořistka, televize Polar. Zimní přezutí na všech vozidlech je v této době pro řidiče aktuálním tématem. Náš štáb pro vás proto zjistil, zda od 1. listopadu vejdou v platnost některé zákonné změny, nebo zda je zimní přezutí bezpodmínečně povinné pro všechna auta. Zima klepe na dveře a řidiči mezi sebou opět řeší otázku, za jakých okolností musí mít zimní přezutí na svých automobilech. Od 1. listopadu není absolutní povinnost používat zimní pneumatiky, ale platí obecně povinnost používat je od 1. listopadu v případě souvislé sněhové pokrývky nebo námrazy a nebo stížených povětrnostních podmínek. Změna zákona o bezpodmínečně povinném přezutí, kterou se snažil prosadit bývalý ministr dopravy Pavel Dobeš, pro tuto sezónu není platná. Podle policie by ale řidiči neměli spoléhat jen na aktuální stav počasí a své řidičské schopnosti. Policie doporučuje všem řidičům počítat s alternativou zhoršených podmínek právě v tomto zimním období a opravdu radíme, aby si řidiči své vozidla přezuli na zimní pneumatiky. Zimní přezutí na vozidlech do 3,5 tuny musí mít minimální hloubku dezénu 4 mm. Ta pneumatika, pokud má menší hloubku dezénu, tak nemá dostatečné záběrové schopnosti. Prodejci pneumatik vyzývají řidiče, aby navštívili pneuservisy co nejdříve. Řidiči samozřejmě jako každý běžný člověk nechávají tyto záležitosti na poslední chvíli a pneuservisy to kapacitně nejsou schopni zvládnout. Podle ministerstva dopravy není změna zákona jistá ani pro příští sezónu. Případné změny budou navrženy na jaře příštího roku po vyhodnocení průběhu nadcházející sezóny. Jan Varga, televize Polar, Ostrava.
Následuje krátký zpravodajský přehled. Během jediného dne zasahovali záchranáři u dvou zranění při práci s pilou. K jednomu případu vyjížděli na Opavsku, ke druhému do Třince. Do konce letošního roku se v Havířově uskuteční ještě 4 farmářské trhy. Vždy v pátek, počínaje 26. říjnem. 170 našich a zahraničních záchranářů trénuje v Ostravě vyprošťování osob ze sutin. Takzvané USAR týmy jsou nasazovány v případě katastrof velkého rozsahu. Úředníci Frýdecko-Místeckého magistrátu si umí poradit v nepříjemných situacích. Absolvovali totiž kurz sebeobrany, který pro ně uspořádala městská policie. Kurz je měl například naučit, jak úspěšně čelit agresivním lidem. Hmaty, chvaty, kopy a techniky, kterými je možné se vymanit z útočníkova sevření. Tak právě toto se učili pracovníci Frýdecko-Místeckého magistrátu na kurzu sebeobrany. Smysl semináře spatřují, řekl bych, v poukázání na rizika, která a nejenom pracovnicím na magistrátě, ale člověku běžnému v běžném životě hrozí. Seminář sebeobrany byl rozdělený na dvě části, teoretickou a praktickou. V té teoretické se účastníci dozvěděli o některých taktických postupech, jak se chovat při napadení nebo jak při útoku zachovat chladnou hlavu. Poté následoval praktický výcvik. Pracovníci magistrátu se mimo jiné učili, jak vést správně úder pěstí. Nejvíc mě zaujalo vlastně taková ta technika vymanění se, třeba schycení ruky. Nevěděl jsem třeba, jak bych měl udeřit nějakého protivníka při napadení, takže velice přínosné. V podstatě ten kurz nám pomohl aspoň ukázat, jakou cestou to máme dělat. Pracovníci magistrátu se do situací, ve kterých jim hrozí napadení, nedostávají naštěstí příliš často. Přesto je ale dobré být připraven. Marek Remeta, televize Polar, Frýdek Místek. Den důstojnosti osob se zdravotním postižením. Takový název dostala akce, která se uskutečnila v malém sále obchodně podnikatelské fakulty v Karviné. Jaký byl její smysl, se dozvíte v následující reportáži. V malém sále obchodně podnikatelské fakulty v Karviné se sešli tvůrci projektu Osoba se zdravotním postižením mým sousedem s odborníky a posluchači z řad studentů univerzit i dětí ze základních škol a navázali na workshop z letošního února, kterým celý projekt začal. Tentokrát setkání dostalo podtitul Den důstojnosti osob se zdravotním postižením. Domnívám se, že jedním z takových nejvýznamnějších cílů projektu je právě zapojení mladých lidí, mládeže, kteří si uvědomí, jaké je místo postižených osob ve společnosti. Součástí Dne důstojnosti byla odborná diskuze k projektu. Do ní se zapojili hlavně zástupci občanských sdružení z celého kraje. Prezentovat sociální služby, osobní asistence a kanisterapii přijela například i Helena Fejkusová, ředitelka organizace Podané ruce z Frýdku Místku. Velice důležité je to, abychom si vůbec uvědomili tu potřebnost nejenom sociálních služeb, ale lidí, kteří to potřebují, kteří mezi námi žijí a potřebují pomoc. Do projektu se kromě Karvinské obchodně podnikatelské fakulty zapojila i Slezská univerzita v Katovicích a Polském Těšíně. Monika Danková, televize Polar Karviná. Reklamu na luxusní prádlo Victoria's Secret natáčejí vždy ty nejkrásnější a nejžádanější modelky. Realizaci pak zajišťují zkušené týmy profesionálů. Štáb televize Polar natáčel v Ostravě minulý týden právě takový klip. A to s krásnou Eliškou Bučkovou na místě pro Ostravu víc než typickém v historické perle našeho města v oblasti Dolních Vítkovic. Spojení Eliščiny křehké krásy a jemnosti luxusního prádla se surovostí a technickou krásou monumentálních vysokých pecí Dolních Vítkovic se kreativcům televize Polar zdálo jako výslovně fascinující. A že to byl dobrý krok, bylo jasné hned od začátku. Jsem viděla ty záběry, tak jsem z toho hrozně nadšená a myslím si, že to bude super. Nadšení neskrýval také známý fotograf celebrit a významných osobností Jakub Ludvík, který přijel Elišku Bučkovou do Dolních Vítkovic fotit. Protože to prostě mě fascinuje. A samozřejmě spodní prádlo a do tohoto prostředí je nejlepší myšlenka, co může být. Přestože bylo během natáčení velmi chladno, prokázala Eliška velkou míru profesionality. Při 11 stupních Celsia a pod přímou palbou ještě studenějších větrných efektů dokázala Eliška, oděná přirozeně jen ve spodním prádle, vypadat tak, jako by snad žár vysokých pecí nikdy nevyhasl. Posuďte sami. Lepší natáčecí štáb ani nezažila. Jsou rychlí, precizní, profesionální, maximálně mi vychází vstříc, fakt jsem strašně nadšená.
Naši střihači právě pilně pracují na postprodukčních úpravách, abyste se již brzy mohli podívat na výsledný klip v ostravských kinech nebo přímo u nás na Polaru. Pro regionální zprávy štáb televize Polar Ostrava. Tolik regionální zprávy Polara, na viděnou za hodinu.